Mistrovství světa ve fotbale v Brazílii je magnetem pro sportovní fanoušky, je nejdražší v historii, mělo by také přinést historicky nejvyšší tržby Mezinárodní fotbalové federaci FIFA a bude zřejmě i nejsledovanější. Zájem diváků o samotný turnaj z celého světa ovlivňuje hlavně časový posun. Například zápasy se hrají vůči středoevropskému času s 5hodinovým rozdílem. Některá utkání tak pro české diváky začínají o půlnoci nebo dokonce až ve 3 hodiny ráno. Názory fanoušků a dokonce i faninek na časový posun jsou rozdílné. Mě to takhle vyhovuje, protože já vlastně pracuji převážně v noci, tak mám u toho puštěný i fotbalový přenos. O půlnoci to je bez šance, protože ráno vstávám o 6:30 do práce, takže do 2 ráno se dívat na fotbal, to bohužel. Přes víkend jsem se snažila, teda když jsem u toho usnula, ta únava je silnější. Zápasy, které se hrají buď o půlnoci nebo 3 hodiny, na ty zápasy nekoukám, protože v tu dobu spím. Chodím do práce, chci být vyspaný. Někteří skalní fanoušci mohou kvůli tomu spát méně hodin než obvykle. Dlouholetý šéf sportovní redakce Hospodářských novin Josef Káninský si o zájmu diváků s ohledem na časový posun myslí následující. Má vliv docela zásadní, protože zápasy, které se hrají po půlnoci, tak budou mít asi nízkou sledovanost. Časy zápasů stanovila FIFA, brala v potaz řadu faktorů, například stejnou dobu odpočinku pro všechna mužstva, cestování fanoušků, časy odletů a také ubytování. Ale hlavně jde o požadavky globálního televizního trhu. Podle odhadů odborníků mohou totiž příjmy z televizních práv překročit v přepočtu 30 miliard korun. Josef Káninský vliv televizí potvrzuje. Rozhodují zcela oprávněně. Je logické, že ten, kdo dává takové částky, tak si ty časy diktuje. Pro ty rozhodující trhy je to Jižní Amerika, překvapivě Severní Amerika a Spojené státy, protože tam díky stoupajícímu počtu hispánského obyvatelstva je fotbal velmi populární, no a nakonec tedy Evropa. Pro ty, kteří nestihnou přímý přenos, ale existuje šance, jak všechny zápasy mohou uvidět. Na oficiálním webu stanice ČT Sport lze totiž všechna utkání přehrát ze záznamu. Čas boje o zlato je přijatelný. Zápas začne totiž na legendární Maracaná v Rio de Janeiro od 21 hodin našeho času. Tomáš Ouředník, Rádio Aplaus.